Karlovarské hřiště Cihelny v druhém srpnovém týdnu hostilo 12. ročník dobročinné akce Golf pro paraple, která se koná na podporu lidí s pohybovým handicapem vzniklým poškozením míchy. V malebném areálu hrálo pro centrum paraple okolo 100 golfistů, mezi nimi řada osobností ze světa sportu nebo kultury. Tento ročník je jedinečný tím, že je vlastně nejvíc účastníků. Jsou dva zdvojené flighty, dneska počasí opravdu přeje, teď je zrovna tak lehce zataženo. Měli jsme z toho trošku strach, ale jinak si myslím, že to bude parádní sportovní zážitek. Musím říct, že se mi vůbec nedařilo ani zaparkovat. To jsem tu nezažil snad nikdy, že bych stál někde prostě půl kilometru od klubovny. A fakt, že jo, což je dobré znamení. Takže lidí je tu hodně a dělám si takové naděje, že by to mohlo dobře dopadnout. Taky je tu spousta velmi zdatných handicapovaných golfistů. A to každému radím s nimi radši ve flightu nehrát, protože zažil jsem to několikrát a vždycky jsem dostal strašně nařezáno. Takže jako z vozíčkáři, golfisty, doporučuji nehrát, pokud si nechcete značně pošramotit sebevědomí. Tradičními účastníky akce s heslem Na handicap nehrajeme je i šéfredaktor sportu České televize Michal Dusík či hokejový expert David Pospíšil. Přijedu vždycky rád, jsou tady fajn lidi, turné je skvěle zorganizován a hlavně ten výsledek, ty peníze, které se vyberou, jsou určeny na dobrou věc a to si myslím, že je gro celý tyhle akce a pokud bude pokračovat, tak tady budu každý rok. Golf pro paraple děláme 12. rokem, nicméně poslední 3 roky to děláme s manželi Savarovými, kteří nám s tím pomáhají a proto ten golf získal úplně jinou úroveň. Ozdobou letošního ročníku byl i velký golfový talent Louis Klein, který si sám moc dobře uvědomuje, jak záslužnou práci Centrum paraple dělá. Jeden z mých nejvlastních bratrů je vlastně taky handicapovaný a vlastně jako tady podporuju to a je to pro mě ctí tady být. Louisovi je teprve 12, ale golf už hraje s o několik let staršími soupeři. Divoká karta ho navíc dostala na elitní turnaj D+D Real Czech Masters na hřišti Albatros, kde Louis bude 18. srpna startovat jako historicky nejmladší hráč European Tour. Nebudu mít žádný očekávání, budu hrát svůj golf a doufám, že to přijde. Své přednosti vidím ve své technice. Kdybych si udržel své body, tak podle mě ten výsledek přijde sám od sebe. Ve flightu s Davidem Pospíšilem hrál i Pavel Bambousek. Handicapovaný lyžař se účastnil posledních dvou paralympiád, profesionálně se však věnuje i golfu. Jak každý chodící a nechodící golfista ví, tak golf je nevyspytatelný, někdy jde, někdy nejde a člověk dopředu nikdy neví, co má pro ně přichystáno na ten konkrétní den. Takže to se týká zase úrazu a poranění páteře a míchy, tak člověk si taky nemůže být nikdy jistý, jestli se něco takového stane, nestane. A ne vždycky to musí být jeho chyba, dějou se všelijaké nehody a proto si myslím, že tohleto spojení je opravdu ideální. Vedle startovného putovali do sbírky pro paraple i peníze z aukce předcházející turnajovému dni. Kromě toho, že se vybírá na Centrum paraple, vlastně ta včerejší charitativní aukce, která byla spojená, že se dražila jak umělecká díla, tak třeba sportovní artefakty, tak ta vynesla přes 600 tisíc a dohromady i s tím startovným, s tím vstupem do flightu je to opět přes milion, takže vlastně se to z toho stává jedna z nejdůležitějších charitativních podpor Centra paraple a mimo to vlastně je i možnost podpořit handicapované golfisty z CZDG, který hráli vlastně jeden předtím. Aukci se dražila i hodina tenisu s Karlem Nováčkem, bývalým 8. hráčem světa a semifinalistou US Open z roku 1994. Dneska to zatím nejde tak, jak to šlo včera, takže, ale užíváme si to, je krásný počasí, no, a ten koment z mý strany byl to, že vlastně ta aukce včera proběhla skvěle a ten výsledek byl fenomenální, takže pokusíme se navázat na včerejší večer. Na 12. ročníku golfu pro paraple se dohromady vybralo více než 1 milion 400 tisíc korun. Při tom všem, co se ve světě děje a co se všechno podporuje, je úžasný, že jde propojit i ten sport s tou charitou a že jsou lidi, kteří pořád podporují dobrou věc.